Já vás všechny zdravím u prvního dílu podcastu Nikki in the States v kolaboraci s agenturou Studovat v USA. A já už jsem tady dneska s Káťou, přímo majitelkou agentury. Káťo, já tě zdravím. Ahoj, Nicole. Káťo, co je to Studovat v USA? Studovat v USA je agentura, ale zároveň komunita, která vysílá 50 českých, v letošním roce i slovenských a německých studentů na studijní pobyty do Ameriky, kde studují vlastně státní střední školu a jsou ubytováni v dobrovolných hostitelských rodinách a agentura Studovat USA je od toho tady, aby umožnila vlastně těm českým středoškolákům zažít svůj americký sen a aby mohli vystoupit z komfortní zóny a procestovat svět. To je krásný. Káťo, ty už jsem mluvila o tom, že to je i taková komunita. Co nás liší od ostatních agentur? Těch věcí je spousta. Jednak já jsem absolvent tady toho programu, stejně tak je absolventem můj tatínek, můj manžel, široký naše okolí. Všichni v týmu Studovat v USA si ten program sami zažili, to znamená, vždycky ty studenti jednají s někým, kdo má tu zkušenost, kdo prožil ten exchange rok, to znamená i proto ta naše příprava, kterou my těm studentům dáváme, se prostě liší tím, že skutečně ty studenty připravujeme na konkrétní situace, na něco, co se stalo prostě našim studentům v minulosti a zároveň my jsme neuvěřitelně transparentní v tom, kdo s námi jede a ty studenti mají možnost se navzájem všichni znát. To znamená, pořádáme summer campy, pořádáme přípravné pikniky a celý ten ročník těch 50 studentů k sobě má vlastně blízko tím, že se vidí několikrát, ať už na Zoomech nebo offline a tím se vlastně vytváří komunita stejně smýšlejících, ambiciozních, inspirativních lidí, kteří potom si poskytují pomoc, podporu a zkušenosti, co se týče právě toho jejich jedinečného zážitku, tak to, že jsou všichni v Americe a zažívají něco podobného, tak to mají společného. Káťo, dostanou studenti mnohem větší pozornost a přípravu, protože jich je jenom 50, anebo jaký to má důvod, že posíláme jenom 50 studentů? Děkuji moc za otázku. Je to velmi častý dotaz, proč nebo kde se vzalo to číslo 50. Celé to je vlastně, nebo celé se to odvíjí od toho, že americká vláda, která je garantem a sponzorem tady těch studijních programů a tady toho studijního víza je jedna, tak je poměrně striktní, co se týče kolik víz různým zemím ona je schopná a ochotná přidělit a pro Českou republiku to je nějaké číslo, které se potom dál vlastně distribuje skrze různé agentury. To znamená, my máme ve smlouvě s naším americkým partnerem, který to má ve smlouvě přímo se State Departmentem, Department of State, to, že bude mít určitý počet studentům udělené vízum a zároveň, že určitý číslo těch studentů bude skutečně umístěno, to znamená, přihlásí-li se do toho programu, tak jim ten náš americký partner najde jejich hostitelskou rodinu. A v našem případě je to číslo 50, s tím, že my díky naší, troufnu si říct, velmi kvalitně odvedené práci a tím, jak naši studenti vzorně reprezentují naši zemi, naši agenturu v Americe, tak se nám to číslo sice zvýšilo, ale my jsme zjistili ze zkušenosti, protože posíláme studenty už více než 10 let, nebo jenom já konkrétně odesílám studenty více než 10 let, že to 50 nebo maximálně třeba 55 je takovej sweet spot k tomu, kdy skutečně my známe všechny studenty jménem, známe jejich příběh, známe jejich potřeby, jsme schopní se jim skutečně věnovat, když nám student napíše, že si potřebuje zavolat nebo že něco řeší, tak to nejde přes nějaký call centrum, přes nějakou prostě strukturu 3-4 lidí, ale my si můžeme prostě zavolat, spojit se a když mi třeba volá nějaký rodič toho studenta, tak se vždycky jako hrozně roztomile představuje. Dobrý den, já jsem paní Nováková, já mám dceru Emu, která je právě teď v Illinois. Říkám, no já vím, to je přece jasný a ona je u rodiny Wilsona, chodí prostě na Hopkins High School. Jak se tam má, jako, jak se mají tři House Sisters. Takže i to je vlastně tím důvodem, protože my jsme se rozhodli na rozdíl třeba od naší konkurence opravdu mířit důrazně na kvalitu těch našich služeb a na kvalitu toho servisu, který my těm studentům poskytujeme, spíš než, že bychom řešili i jiné pobyty, jiné země, jiné služby a my jsme prostě odborník a specialista na tu státní střední školu v Americe a těch našich 50 studentů si troufnu říct dostává prostě hodně vymazlený servis od nás.
Dobře, to já můžu potvrdit. Katě, máme nějaký kritéria, nebo vlastně co musí studenti splňovat, aby se mohli stát exchange studentem? Kolik jim musí být let, na jakou střední školu musí chodit? Takový ty nejčastější dotazy. Aha. Ty studenti, kteří se hlásí na J1 studijní pobyty, tak úplně základním kritériem je věk. A to je, že v momentě nástupu do programu, což znamená den, kdy student odlétá do USA, tak mu musí být kdykoliv mezi 15 a 18 a půl lety. To znamená, zpravidla to jsou studenti, kteří odjíždí místo svého druháku anebo třeťáku na střední škole, ale v momentě, kdy se věkově někdo vejde, tak může jet i místo maturitního ročníku, případně místo prváku. Úplně nejčastější je ten druhák, případně třeťák, s tím, že bez toho věku to prostě nepůjde. Když se nám někdo hlásí v 19 letech, tak to vízum mu prostě nebude uděleno a nemůže jet, což je požadavek vlastně americké vlády pro to vydání víza. Ta střední škola tam vůbec nehraje roli. Hodně studentů si myslí, že jak je to výběrový program, že skutečně musí se jednat o nějaké výběrové 8leté nebo 6leté gymnázium. To vůbec není pravda. Ty studenti mohou být z učilišť, mohou být ze zdravotních škol, můžou být z průmyslových škol, můžou chodit na soukromou školu, na jazykovou školu, na kteroukoliv střední školu, s tím, že dalším požadavkem je samozřejmě dobrý zdravotní stav toho studenta a zároveň alespoň průměrné vysvědčení, protože je skutečně nutné si uvědomit, že ten student bude navštěvovat zahraniční střední školu, kde se vyučuje v jiném než českém jazyce, v našem případě to je angličtina, a proto je adekvátní, aby jeho studijní výsledky na té české střední škole odpovídaly tomu, že skutečně chce postoupit o level výš a chce zažít to studium v angličtině na úplně cizí zahraniční střední škole. Děkuju. Katě, jaký je rozdíl mezi exchange rokem a klasickým studijním pobytem nebo studiem v zahraničí? Ten exchange rok je o tom, že slovo exchange má jako možná trochu zavádějící jako konotaci, a to, že je to nějaká výměna. Ta výměna není v našem případě jako fyzická v tom, že jeden student odjede a do té jeho české rodiny přijede Američan, ale jedná se o kulturní výměnu v tom, že ten exchange student, který tam jede, tak si přiváží sebou do Ameriky svoji kulturu z České republiky a zároveň získává nebo učí se, poznává kulturu jinou a vlastně té své americké komunitě může, pokud to je prostě jako vhodné a pokud chce a pokud je tam ten zájem, vlastně předávat tu kulturu vlastní. To znamená, jedná se o kulturní výměnu, ne o faktickou výměnu těch studentů, s tím, že exchange rok jako takový, zvlášť v americké kultuře, je něco, co funguje desítky let, skutečně od druhé světové války. Téměř každá střední škola může vlastně přijmout ty výměnné studenty z celého světa a je to něco, čím se Amerika vlastně proslavila tím, že oni jsou skutečně velmi otevření novým věcem, novým kulturám a je to něco, co prostě funguje a je to velký tahoun, vlastně ta americká střední škola, velký tahoun pro studenty z celého světa. Dobře. A Kaťo, jak dlouho trvá exchange rok a jede student během exchange roku domů, nebo jak to funguje? V rámci amerického exchange roku nebo exchange roku v Americe je nejčastější celý školní rok, což znamená 10 měsíců, během kterého se student domů nevrací. To znamená ani na Vánoce, ani na narozeniny, ani na maturitní ples svého kamaráda. A nebo děláme semestr, který je vlastně tím pádem na půl roku, na zhruba 4 až 5 měsíců, s tím, že agentura studovat v USA zajišťuje pouze ten první semestr, to znamená studenti, kteří z nějakého důvodu ví, že druhý semestr chtějí pokračovat ve své české střední škole, tak jedou zhruba od srpna do toho prosince, ale jedná se tedy o 10 anebo o 5 měsíců. My neděláme kratší studijní pobyty, nebo naopak neděláme delší, ale to vízum je skutečně vlastně uděleno na těch 10 měsíců a student v létě odlétá a potom zase se vrací někdy prostě na přelomu května, června, podle toho, kdy mu končí jeho americká střední škola a vrací se domů. Dobře. Kaťo, máš nějaké jako doporučení místo jakého ročníku jet tady v Česku, protože v Americe čeká graduace, nebo ne? To vím, že je takový hodně řešený téma.
Jo, děkuji moc, ano, to skutečně se na nás studenti s tím obrací hodně. Kdy jet na exchange rok je strašně individuální záležitost nejenom studenta, ale samozřejmě i jeho rodiny, protože ta ho musí do Ameriky prostě pustit a musí ho v tom podporovat, a to ideálně nejenom finančně. A s tím, že ten student nejčastěji, třeba já jsem měla místo druháku na střední škole, já jsem byla na 8letém gymnáziu, jela jsem místo sexty a tím, že jsem narozená v červenci, tak jsem měla, když mi bylo velmi čerstvě 16, což si myslím, že mohlo dojít k tomu, že třeba bych jako nemusela být nutně jako tak moc jako vyspělá, protože skutečně se jedná jako velmi zásadní životní rozhodnutí. Já bych i přesto doporučila spíš ten druhák, a to z toho důvodu je, že v momentě, kdy se student vrací, tak má pořád ještě na české střední škole 2 roky a on návrat z exchange roku je poměrně kulturní šok a není to úplně, říká se tomu reverse culture shock, není to úplně jednoduchá záležitost se vrátit zpátky do své české rodiny, do té české kultury. A v momentě, kdy se někdo jede místo třeťáku a hned nastoupí do maturitního ročníku, tak pro spousta studentů to může být jako velmi, velmi těžký náraz, což neříkám, že to jako nejde zvládnout, určitě to zvládnout jde, ale v momentě, kdy v maturitním ročníku nás čeká přijímačky na vysokou školu pro některé studenty, maturita, autoškola, tak těch věcí tam může být víc a proto my spíše doporučujeme jet místo druháku na střední škole, kdy potom po návratu má ten student ještě 2 roky na to se vlastně do maturity se jako znovu aklimatizovat v tom kolektivu a utřídit si ty myšlenky během toho třeťáku, než začne vlastně ta jako rychlojízda maturitního ročníku. Dobře, když už jsme takhle u té české školy, tak já bych u toho ještě zůstala. Jak se to řeší v Česku, ta škola? Jak to studenti řeší? Co je nejčastější? V rámci českého vzdělávacího systému to není vůbec sjednocené. To znamená, každá střední škola, respektive ředitel té dané střední školy, si určuje pravidla a podmínky pro výměnné studenty pro jejich výjezdy, respektive ten návrat. To znamená, v momentě, kdy někdo má zájem o tento typ studijního pobytu, tak doporučuji nejdřív se jít zeptat přímo do školy, ať už napsat e-mail nebo sejít se osobně s panem ředitelem, případně se zástupcem pana ředitele a zeptat se na to, co to pro něho znamená, kdy nejčastější variantou je přerušení studia, což znamená, že ten student není vedený jako student své dané české střední školy po doby studia v Americe, poté se vrátí a skládá rozdílové zkoušky v nějakém rozsahu. A to buď ze všech předmětů, anebo z těch předmětů, které si nevzal v Americe. Nebo je možné udělat to, že student přeruší studium a rozhodne se z různých důvodů ten ročník opakovat. To znamená jít jakoby o třídu níže, případně, což je teď taková poměrně jako moderní varianta, a to je, že studenti mají takzvaný individuální studijní plán, což znamená, že jedou 2 školy, českou a americkou, simultánně během toho jednoho školního roku, což všechny tady ty 3 varianty, které jsem říkala, mají svoje pro a proti. S tím, že já se možná ještě malinko vrátím k tomu celému jako eventu graduace, což jsem zapomněla doříct v poslední otázce, a to je, že americké střední školy zpravidla neumožňují studentům po 1 roce získat graduační diplom, takzvaný graduation diploma. To je něco jiného než ten proces graduace jako takový. To znamená, mám nějaký plášť, mám nějakou čepičku a krásně to vypadá na Instagramu a přejdu přes nějaké pódium. To jsou 2 poměrně oddělené věci. To znamená, v momentě, kdy se mě někdo zeptá, jestli je možné v Americe graduovat, to znamená mít ten graduační jako ceremoniál a být na tom pódiu a mít ten cap and gown a mít ty hezký fotky, tak to je výrazně víc pravděpodobný, než to, že mi americká škola vydá maturitní diplom jako takový, který už má nějakou váhu a například se s ním můžu hlásit na americké vysoké školy. Z těch našich 50 studentů má ten opravdový maturitní diplom, graduation diploma, řekla bych tak 2, 3, maximálně 4 studenti, ale ten graduační ceremoniál, to znamená, to je ten jako hezký proces, kdy tam často jezdí i ty český rodiče, tak to se stává, bych řekla, téměř všem, kteří jsou umístění do posledního ročníku, to znamená, to je ten maturitní, gradační senior year, který je 12. v tom americkém školském systému, což na české poměry se jedná o třeťák, protože v Česku máme 13 let do maturity, zatímco v Americe mají 12. Dobře, teď si trošku nakousla. Rodiče. Můžou rodiče přijet za exchange studentem do Ameriky?
můžou, a to buď na úplném začátku, kdy ho tam vlastně můžou zavést, anebo až na úplném konci, kdy se ho tam přijedou vyzvednout, ukáže jim ten jejich, nebo to jejich děti, kde strávilo ten rok, můžou třeba cestovat, podívají se právě na tu graduaci, poděkují americké rodině, podívají se na školu, ale v průběhu toho pobytu až na úplné výjimky, to znamená někdo je nemocný, někdo je zraněný, je tam skutečně závažný problém, tak rodiče nemají povoleno navštěvovat svoje děti během toho pobytu. A to samý teda exchange student, kdyby se něco stalo velmi závažného v Česku, tak se může na chvíli podívat do Česka. Přesně tak, přesně tak. Dobře. Takže Káťo, když se teda rozhodnu, že chci jet s agenturou studovat v USA, co je můj první krok k tomu se stát exchange studentem? První krok je nás kontaktovat, napsat nám e-mail, nebo napsat nám třeba na Instagramu, @studovat v USA je náš Instagram, a projevit zájem. V ten moment my vám pošleme e-mail s nabídkami konzultačních schůzek, které je možné udělat buď online, to znamená skrze Zoom, anebo offline, to znamená student přijde s rodiči k nám do kanceláře, kde my mu vysvětlíme celý ten proces, zeptáme se, proč zrovna on konkrétně by se měl stát exchange studentem, řekneme, jak fungujeme, jaká jsou pravidla, podmínky programu, a v momentě, kdy tady ta úvodní konzultace je úspěšná jak na straně studenta, tak na straně agentury a shodneme se, že toto dává smysl, tak si studenta v kroku číslo 2 pozveme na testy z angličtiny. Dobře. A jak probíhá celý ten proces potom? Vyplňování přihlášky a... Ano, student přijde na test z angličtiny, jedná se o standardizovaný LTIS test, který je kombinovanou formou online, offline, a je tam pohovor v angličtině, kdy se studentem povídáme o tom, prostě o různých tématech, vždycky vybírá ten student, takže se dozvíme spoustu zajímavých věcí, a potom skutečně nastává vyplňování už závazné přihlášky, jejíž cílem je vlastně, aby nám student poskytl co nejvíc informací o sobě, a my jsme byli schopni najít tu americkou rodinu, která má největší pravděpodobnost, že bude skutečně ten match toho studenta a té rodiny prostě dávat smysl a ten rok si užijí jak ta americká rodina, tak ten daný student. A jak probíhá proces vybírání rodiny? Proces vybírání rodiny má na starosti náš americký partner ICES, který má primárně za úkol ty americké rodiny najít, vybrat, připravit a ujistit se, že ten student jede do bezpečného prostředí, že jede někam, kde skutečně o toho studenta mají zájem, a že ta rodina ví, co obnáší hostování toho studenta. To znamená, ten americký náš partner, agentura ICES, ty rodiny hledá různým způsobem, velmi časté je doporučení, to znamená jiných těch dobrovolných rodin. Jedna rodina doporučí tedy hostování někomu jinému, kteří se potom přihlásí, případně přes školu, že přesně nějaký student v Americe zjistí, že má v třídě angličtiny exchange studenta, který je moc fajn, řekne to doma, tak se rodiče třeba do toho programu přihlásí, ale cílem je skutečně zajistit, aby ten student jel do prověřené, sympatické rodiny, která má o hostování zájem, a je tam jako velká pravděpodobnost toho, že to bude přesně ta kulturní výměna v pravém slova smyslu, o které jsem mluvila na začátku. To znamená, že ta americká rodina je připravená toho exchange studenta hostovat, a zase naším úkolem jako studovat v USA je zajistit nebo pokusit se zajistit, že ten student, český student, tam jede připravený a v nejlepším možném jako stavu, aby tam přesně ten exchange rok byl úspěšný. Káťo, velmi častá otázka je, jestli host rodiny dostávají zaplaceno. Děkuji za dotaz, nedostávají. Mně to velmi často nikdo nevěří, ale není to pravda. Oni nemohou dostávat zaplaceno ani od studenta, ani od agentury, ani od americké vlády, ani od nás, a skutečně to jsou jako plnohodnotní dobrovolníci. Takže americké rodiny přes J1 studijní programy nedostávají a nemohou dostávat zaplaceno. Dobře. Pojďme se trošku pobavit o lokálních koordinátorech. Jak jsou pro studenta důležitý a jak jsou ve spojení během exchange roku a kde jsou? Lokální koordinátorky jsou jako neuvěřitelně inspirativní, zpravidla ženy, ale jsou i někteří muži, kdy lokální koordinátor je osoba, která pracuje pro tu americkou organizaci. V rámci ICESu jsou koordinátorky ve všech 50 státech USA, to znamená, i to zajišťuje, že student může dostat umístěnku do kteréhokoliv z 50 států. A
Práce lokálního koordinátora je zaměřená na dvě hlavní jakoby roviny, a to jednak umístění toho studenta, to znamená nalezení vhodné rodiny a zajištění veškerých administrativních náležitostí spojených s tím, aby tam ten student mohl přijet. To znamená, pomáháte americké rodině s vyplněním přihlášky, odpovídá jim na veškeré otázky, co se týče hostování, zajistí přijetí studenta na místní střední školu a zajistí to, že ten student skutečně, když tam přijede, tak všechno je připraveno na ten jeho příjezd. A potom druhá rovina je ujištění se a zajištění toho, že během toho exchange roku je exchange student spokojený, rodina je spokojená a střední škola je spokojená. Zajišťuje to tak, že on alespoň jednou za semestr musí toho studenta fyzicky vidět a alespoň jednou měsíčně s ním musí být v one-on-one kontaktu, což znamená, že mu může napsat e-mail, WhatsAppovou zprávu, může mu zavolat, může se s ním dát FaceTime a vlastně zjišťuje se ten student, jestli ten exchange student je jako šťastný, jestli prospívá ve škole, jestli se druží s americkou rodinou a to samé se potom dá té americké rodiny a v úplně krajních případech má na starosti vlastně výměnu rodiny toho daného studenta, anebo v momentě, kdy tam je nějaký kázeňský prohřešek ze strany toho studenta, tak zajišťuje vlastně nápravu a snaží se pomáhat tomu studentovi vlastně naplnit cíl toho exchange pobytu. Dobře. Teď bych se trošku zaměřila na studovat v USA agenturu. Říkala jsi, že začínáme LTIS testama. Jak se na to studenti můžou připravit a co to tak jako obsahuje? Jakou možná úroveň angličtiny studenti musí splňovat? Není to vůbec tak těžké, jak to na první pohled vypadá. Ta úroveň, která je požadovaná, je zhruba B1. To znamená, nepotřebuje ten student mluvit jako rodinný mluvčí. Přesně to je ten důvod, proč do Ameriky většinou studenti jedou. Ten LTIS test zahrnuje listening, zahrnuje reading, zahrnuje malinko vocabulary, slovíček, malinko gramatiky. My vždycky s pozvánkou na test angličtiny posíláme studentům vzorový test, který si můžou udělat doma ve pohodlí prostě svého pokoje. A jinak bych doporučila, co je asi hlavní, je přijít na ten test jako v co nejlepší jako náladě, protože spousta studentů je z toho strašně nervózní, což se potom jako ukazuje na výsledcích toho testu, ale je dobré si uvědomit, že vlastně, aby vy jste prošli, tak potřebujete mít alespoň 65%, nepotřebujete 90, nepotřebujete 100, to znamená nějaké 2/3 toho testu mít správně, úplně normální, že student dělá chyby, protože ten test je spíš americkou formou, je to multiple choice, kde vždycky pouze jedna správná odpověď a u nás, řekla bych, 90% studentů tím testem projde bez jakéhokoliv problému. Dobře. A potom teda probíhá proces vyplňování přihlášky. Co přihláška obsahuje? Já vím, že to je takový velký dokument. Jak dlouho to tak může trvat, aby si člověk dal na čas? Možná. Jako vyplnění přihlášky netrvá jedno odpoledne. Myslím si, že náš rekord byl 8 dní a opačný rekord je asi 2,5 měsíce, ale ten průměr je zhruba 3 týdny s tím, že hlavní součástí přihlášky je motivační dopis studenta a motivační video. Dále to obsahuje údaje o jeho rodině, údaje o jeho zájmech, údaje ze střední školy, doporučení učitele angličtiny, vysvědčení za poslední 4 roky. A student tam vlastně podepisuje pravidla toho programu. Zároveň tam musí vyplnit jeho dětský lékař všechny vakcinace, případně jeho medical history, aby jsme vlastně věděli, že ten student je vůbec fyzicky schopný ten exchange rok zvládnout. A zároveň se tam třeba skenuje cestovní pas nebo rodný list a je to ucelený soubor, který celý student vyplňuje online na svém počítači, tabletu, telefonu, zase v pohodlí svého domova a v momentě, kdy ta přihláška je kompletní, tak probíhá naše kontrola, kdy my studentům i dáváme třeba nějaký feedback, co by možná mohlo být lepší, nebo co by se mohlo naskenovat, nebo napsat lépe. A potom, když je to celé kompletní, tak tu přihlášku odesíláme našemu partnerovi ICES do Ameriky, který se na přihlášku znova podívá a v případě, že ten student splňuje atributy dané pro exchange studenty, tak se mu začne právě hledat ta daná americká rodina. Dobře. A jak probíhá přípravná sezona v agentuře Studovat v USA? Jak dlouho to trvá a co všechno obsahuje? Přípravná sezóna začíná už v prosinci. My skutečně nestrácíme žádný čas. I proto doporučujeme studentům, kteří se chtějí přihlásit přes Studovat USA, aby skutečně začali co nejdříve, ideálně už v září, protože
už v prosinci, někdy zhruba v půlce, máme takzvaný vánoční piknik, kdy studenty pozveme do Prahy, máme pronajmutý krásný prostor a studenti se mohou poprvé navzájem poznat, navzájem se uvidí zároveň náš tým a vlastně máme to vždy rozdělené na přípravnou část, seznamovací část, potom nějakou hrací část. Každý student tam přinese něco malého k jídlu, pití, vlastní výroby a cílem toho pikniku je takový networking a přesně příprava na ten exchange rok, kdy my zpravidla rozdělujeme tu velkou skupinu, která nám tam přijede do 3 různých skupin a každá ta skupina vlastně rotuje po různých seminářích, které zase vedou naši absolventi a tady těch pikniků minimálně v letošní sezóně máme 6. Potom máme 4 online Zoomy, které jsou na různá témata, například tam máme Zoom na host family, Zoom na lokální koordinátory. Úplně speciální Zoom máme na vlastně přerušení studia, individuální studijní plán, žádost na ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy, to znamená, my skutečně nepodceňujeme vůbec nic, co se týče celého toho projektu, ale to bude novinka Zoom na téma problem solving, kde skutečně studenti i rodiče budou mít možnost se jako získat hacks a tipy a triky na to, jak se vyrovnat s nějakými problémy, které mohou v Americe nastat. Potom máme vízové dny, kdy my studentům pomáháme s vyplnění toho vízového procesu a zároveň máme na konci června předodletovou schůzku a v červenci máme summer camp, což je přípravné soustředění. Celé je to zakončené takzvanou goodbye dinner, kdy si studenty pozveme do Prahy naposledy ještě jednou se s nimi vidět, rozloučit se a potom studenti odlétají do Ameriky s tím, že my máme ještě v rámci té přípravy vlastně 4denní soustředění v New Yorku, které spolu organizuje agentura Studovat v USA a studenti jedou do New Yorku na soustředění, kde budou zase jiní výměnní studenti z celého světa a potom odlétají se svou americkou rodinou. Dobře. A vlastně po exchange roku nějaký kontakt s agenturou Studovat v USA pořád nekončí, pokud teda student vyloženě nechce. Přesně máme tak. Reunion. Ano, máme reunion, letos je reunion 20. června 2026, to znamená všechny naše absolventy letošní, loňské, předloňské, velmi srdečně zveme na reunion, která se bude konat 20. června 2026. Káťo, je přípravná sezona v agentuře Studovat v USA povinná, nebo co je povinný, co není? Příprava povinná není, je doporučovaná a myslím si, že je škoda, pokud student, který jede přes naši agenturu, toho nevyužije, protože vlastně za nic z přípravné sezóny s výjimkou summer campu student neplatí navíc. Všechno to máme v ceně a je to za nás jako moc fajn, moc milá akce. Jediné, co je povinné a je to dané vlastně americkým Department of State, je předodletová schůzka, což je vlastně ta červnová akce konaná v našem případě v aula VŠE, kde doporučujeme i přítomnost alespoň jednoho zákonného zástupce rodiče, ale jinak mimo tady té předodletové schůzky je to skutečně pouze na studentech, jestli se zúčastní a je to i třeba něco, co my se ptáme už na těch úvodních konzultacích, jestli student, který je třeba skutečně zdaleka, máme studenty, kteří bydlí prostě na Slovensku, v Ostravě, ve Zlíně, což je do Prahy několik hodin prostě cesty vlakem nebo autem, tak jestli by vůbec měli čas a prostor na ty naše akce jezdit a my si myslíme, že studenti, kteří jedou s naší agenturou, tak by se mohli, nebo byli by jsme rádi, kdyby se alespoň na pár tady těch seminářích nebo piknicích ukázali. Dobře. Káťo, pro mě taková trošku srdcová záležitost v agentuře Studovat v USA je buddy program. Můžeš nám o tom trošku něco říct? Buddy program, jsem moc ráda, že jsi s Buddy programem spokojená. Buddy program vlastně začal poměrně nedávno. My se snažíme každý rok jako vymyslet nějakou novou fajn akci nebo novou službu, kterou můžeme těm studentům nabízet. Buddy program je neformální, úplně neformální záležitost, kdy výměnný student, který jede do Ameriky, se může přihlásit o svého velkého buddyho. Ten velký buddy je mu
k dispozici napřímo, co se týče veškerých dotazů, formálních, neformálních. Student se samozřejmě může a je dobře, když vlastně se ptá i třeba agentury na to, co potřebuje vědět, ale jedná se o jakéhosi velkého staršího kamaráda, který ten pobyt sám zažil, ať už tím, že je letos v Americe, nebo byl loni nebo předloni a vlastně je takový osobní, jako velký kamarád, osobní concierge, který má na starosti přesně toho budoucího exchange studenta, aby ho třeba uklidnil, podpořil a aby s ním ten budoucí exchange student mohl řešit kterékoliv záležitosti spíše na kamarádské bázi než na bázi agentury. A máme s tím zatím teda jako opravdu fajn zkušenost, kdy ty studenti se i třeba potkávají in real life, jdou na kafe v Praze, vidím, jak si skutečně jsou v kontaktu a je hrozně fajn, když my máme možnost propojovat tady ty inspirativní středoškoláky i tímto způsobem. To je krásný. Já s tím mám skvělou zkušenost. Káťo, a teď bych se už trošku přesunula na teda samotný Exchange Rok. Studenty čeká soustředění v New Yorku. Je to v ceně a co tam studenty čeká? Ano, my máme soustředění v New Yorku v ceně programu, kdy ten student samozřejmě, to není povinné, může letět z Prahy nebo z Vídně přímo za svojí americkou rodinou, ale pak, když má zájem a chuť, tak letí z České republiky do New Yorku, kde je studenty čeká velmi bohatý program. Během dopoledních dnů máme přípravné semináře a vlastně přípravu na ten exchange jako takový a odpoledne představte si klasický prostě školní výlet do New Yorku, kdy se procházíte Manhattanem sem a tam, máme tam na letošní léto výlet do muzea, je tam návštěva Times Square a skutečně vlastně, aby ten začátek pro ty studenty tady toho celého dobrodružství byl prostě příjemný, exciting a i když třeba potom budou na nějaké menší vesnici nebo v nějakém menším městě, tak aby ten začátek prostě zahrnoval sochu svobody, což je symbol Ameriky jako takové a aby jsme vlastně navnadili na to, co Amerika může nabízet. Dobře. A to už si teda trošku zmínila, ale je studovat v USA ve spojení se studentem i během exchange roku jako taková? Může, ale nemusí být, což zpravidla závisí na tom, jestli ten daný student s námi chce nebo nechce být v kontaktu. Obecné nějaké pravidlo, nebo co jsme ze zkušenosti zjistili, je, že čím méně se student ozývá domů během toho exchange roku a čím méně se student ozývá své české agentuře, tak tím lépe se má, protože nemá úplně čas psát a volat si s českou rodinou a českou agenturou. My jsme tady hlavně jako nějaký nástroj nebo komunita v rámci přípravy na ten exchange rok, ale v momentě, kdy se student řeší třeba nějaký větší problém, tak se na nás může obrátit, my mu dáme guidance, dáme mu pomocnou ruku a i vlastně za toho studenta bojujeme a lobujeme v rámci té americké organizace, kdy třeba máme pocit, že skutečně ten student se tam nemá dobře a měl by mít možnost změnit tu rodinu, ale zase je na studentovi, jak moc s námi chce nebo nechce být v kontaktu, co je hrozně hezký, je, že studenti nás dnes a denně tagují a označují na Instagramu nebo na TikToku, kdy vlastně co dělají, takže basketbalové hry, fotbalové hry, jdou do kostela, cestují někam, tak vidíme, že prostě označují studovat v USA a to nám dělá hroznou radost, že vlastně se nám takhle připomínají, jak se v Americe mají, ale jsme tady nejenom od těch dobrých momentů, to znamená skutečně ten student se má krásně a má úžasné zážitky, ale i v momentě, kdy třeba potřebuje nějakou pomocnou ruku. My letos vlastně jsme do týmu zařadili i takzvaný student support. Je to studentka psychologie, která se studenty je v kontaktu, snaží se každý měsíc, aby zjistila, že všichni se mají tak, jak se mít mají a poskytuje jim pomoc i podporu i třeba v těch skutečně jako neformálních záležitostech, kdy je jim třeba smutno nebo se jim stýská nebo potřebují prostě podpořit v tom, že i ty těžší chvíle se můžou vlastně přeměnit v ty lepší a že zima je těžká, náročná pro spoustu lidí a že prostě s nimi není nic špatně. To je super. Káťo, jaký je rozdíl mezi českou a americkou střední školou? A co studenti možná více preferují? To je možná lepší otázka na tebe. Já už jsem ze střední školy delší dobu, ale
největší rozdíly jednak v přístupu personálu, nejenom učitelů, kdy pamatuju si to já ze svojí zkušenosti, že můj největší šok bylo, že všichni na americké střední škole v Novém Mexiku, kam jsem chodila, byli usměvaví, byli rádi, že tam jsou, byli rádi, že učí a skutečně jsem měla pocit, že mě chtějí něco naučit, že ke mně mají kladný a ne záporný vztah. A byli hrozně fajn. Musím říct, že opravdu ti učitelé v Americe jsou jako neskuteční a mají můj jako obrovský obdiv. A další věc, proč ty, nebo dvě věci chci ještě zmínit, že na americké střední škole si většinu předmětů ten student vybírá. To znamená, nedostanete 15 předmětů povinně jako v české střední škole, ale máte zpravidla, neříkám, že vždycky, ale zpravidla, povinnou angličtinu, americkou historii a government, což jsou základy společenských věd, a ten zbytek je na vás, co si vezmete. To znamená, může to být yoga, může to být kriminalistika, může to být španělština, může to být prostě dřevorubectví, může to být prostě nějaká těžká matematika, je to skutečně na vás, což najednou ty studenti z České republiky zvyklí na těch 15 předmětů, nikdo se jich neptá na to, jestli chtějí nebo jestli je to baví, tak jsou z toho zpravidla jako velmi, velmi nadšení, kde oni si mohou vybírat v Americe nejenom ten daný předmět, ale i jeho náročnost. To znamená, v momentě, kdy matematika je pro vás moc těžká nebo moc lehká, tak si můžete zažádat o změnu toho daného předmětu a jít do vyššího nebo do nižšího levelu. A co je asi jako nejvíc ikonické pro americké střední školy, je nejenom ten school spirit, to znamená, zpravidla všichni studenti americké střední školy jsou rádi, že chodí právě do této střední školy, nosí týmový merch, nosí školní trička, chodí na zápasy svých školních týmů a můžete se zapojit jako exchange student do všech tady těch sportovních, ale i nesportovních záležitostí, klubů, sportů, roztlaskávaček, amerického fotbalu, plavání, pokud tam to plavání je, divadlo, sboru a ty exchange studenti vlastně tráví veškerý ten čas svůj volný zpravidla v rámci dané střední školy. Katě, ty už si to tady trošku nakousla, ale já bych teda řekla i z mých zkušenosti, že ty sporty se tady teda berou mnohem víc vážněji než samotná škola. Jak je důležitý pro exchange studenta se zapojit do těch sportů? Pomůže to studentovi najít si kamarády rychleji? Jak je to důležité? Je to hrozně individuální. Co často vidím nebo slyším, že jako je to hodně ta dominance je na ten sport jako takový. I studenti, co jsou velmi nesportovní nebo preferují jiné vyžití v rámci volného času, si mohou na americké střední škole najít to svoje. To znamená, já bych do tady té entity zahrnula nejenom sporty, ale obecně ty mimoškolní aktivity, kdy je důležité si uvědomit, že jelikož máte každý předmět s jinou skupinou lidí, tak může být těžší, zvlášť pokud jste na velké střední škole, si najít svoje kamarády, protože prostě rotujete 4x, 5x denně, přestávky jsou velmi krátké a může být skutečně jako náročné si najít nějaké lepší kamarády tím, že spolu trávíte pouze 40 minut denně. A od toho tam jsou právě ty mimoškolní hry, kluby, sporty a záležitosti, kam se zapojit. Za mě je to nejlepší, nejjednodušší a nejefektivnější způsob, jak si najít kamarády. Ať už je to skutečně cokoliv, pokud chcete zkusit tenis, přihlašte se do tenisového týmu, pokud chcete zpívat, přihlaste se prostě do sboru a za mě je to skutečně jako rada, kterou dávám našim studentům na denní bázi. Je to, řekla bych, asi nejdůležitější nebo věc, co říkám nejčastěji, a to je skutečně zapojit se do něčeho, jednak protože si najdete kamarády, ale zároveň mi přijde škoda trávit jako exchange rok prostě zavřený doma koukáním se na Netflix seriály, nebo to, že jste na sociálních sítích. Podle mě je důležité, aby student skutečně projevil zájem o tu komunitu, zájem o tu kulturu a to udělá tak, že se zapojí do něčeho, co je pro tu kulturu vlastní. A mimoškolní aktivity není nic jako víc amerického v rámci střední školy, než jsou přesně ty týmové kluby, týmové sporty a být součástí té školní komunity. Takže my to hrozně doporučujeme a velmi, velmi, velmi ráda vidím, když ten student se vlastně překoná a je reprezentem té dané střední školy v Americe a teď vidím ty široké americké úsměvy, kde jsou vidět zuby a je to opravdu hrozně hezký sledovat. Jo, to s tím souhlasím. Ale taky věc, která hodně odlišuje českou a americkou střední školu, tak oni mají i spoustu akcí, jako jsou středoškolské tance, různé jiné zábavné akce, přespávání ve škole, pokud jste členem nějakého klubu.
Tradice, co všechno tam je, tak. Je to teda už delší dobu, co já jsem vyšla z té střední školy, ale co vím od studentů, že jsou s námi v kontaktu skutečně jako na denní bázi, tak přesně, jsou tam už jako na sociálních sítích jako velmi profláklé maturitní plesy, takzvaná prom, homecoming, to znamená prostě ples, který je po poslední domácí hře toho daného fotbalového týmu. Zpravidla se to hraje v pátek a potom ten ples může být ať už v pátek nebo v sobotu. Teď během zimy jsou třeba takzvané winter formals nebo winter dances, ale jinak ta střední škola skutečně je taková komunita, která není jenom akademicky založená. Spousta daných středních škol má třeba i odvětví, kde se učí studenti s postižením, nebo kde jsou charitativní akce. Ta komunitní práce je pro Ameriku hrozně specifická. Může se student zapojit do plánování přesně maturitního plesu, říká se tomu student council, ale přesně i jako přespávání ve škole, anebo vlastně pomáhání v rámci té komunity navzájem je něco, co tu Ameriku odlišuje a je to něco, co prostě v Česku zpravidla nezažijete a asi jako všechny holky a možná kluci prostě sní o tom, že jim přijede spolužák s velkým transparentem před dům jejich americké rodiny s tím proposal, což je vlastně taková zpravidla kartonová cedule, kde ten student prostě píše jako will you be my prom date, jako will you go to prom with me, půjdeš se mnou na ten maturitní ples a vybírání těch šatů. Je to vlastně nejenom o tom, že sedím v lavici a něco se učím v rámci frontální výuky, ale jsem součástí nějaké skupiny, nějaké komunity, nejenom v rámci školy, ale i v rámci těch sportů, ale v rámci i třeba kultury, což je zase něco, co tomu studentovi dodá nové zkušenosti a hlavně zážitky, které se nezapomínají. Dobře. Káťo, co se tak obecně očekává od exchange studenta v Americe? Co se obecně očekává? No, úplně v nejlepším případě, v momentě, kdy student končí ten exchange rok, tak by bylo krásné, aby to student hodnotil převážně pozitivně, ale nejenom student, ale aby i ta americká rodina to hodnotila převážně pozitivně, to hostování a zároveň, aby americká škola hodnotila převážně pozitivně to, že toho exchange studenta tam na té své střední škole měla. Od exchange studenta se očekává, že bude dobrým reprezentantem své kultury, že se bude chovat vůči ostatním s respektem, že bude zdvořilý, že nebude porušovat pravidla a zákony, což i to se bohužel někdy děje, ale zároveň se od něho očekává, že se ten exchange rok užije. A to může vypadat úplně jinak pro spoustu studentů. Někdo si ten exchange rok užívá čistě tím, že tráví čas se svojí host family, s babičkou, s maminkou, se sourozenci, prostě s jejich zvířaty a má ten nejkrásnější exchange rok. Pro někoho to znamená, že se zúčastní prostě hokejového týmu, se kterým prostě objíždí dané střední školy v tom státě. Pro někoho to znamená, že začne úplně nové hobby, ale opravdu jako nejkrásnější je, když ten student to hodnotí dobře a že vlastně on je zodpovědný za to, jak ten jeho exchange rok vypadá do velké míry a je to hlavně o tom přístupu. To znamená, my očekáváme od exchange studenta, že si ten exchange rok užije a že si ten exchange rok užijí i ty subjekty, jako je host family a škola spolu s ním. Dobře. Káťo, co bývá pro studenty nejlepším a zároveň nejtěžším momentem během exchange pobytu? Nemůžu samozřejmě mluvit za ostatní exchange studenty, ale co víme i třeba z vlastní zkušenosti, je, že skutečně jako velmi náročné pro někoho mohou být Vánoce, což jsou první Vánoce bez rodiny, je to úplně v jiném prostředí, Vánoce jsou zpravidla spojené s rodinou, takže to může být skutečně to období, kdy exchange student se cítí jako velmi smutný a homesick. Nejlepší zážitky jsou, nebo já to pozoruju na studentech, kteří překonají nějaký strach nebo překonají nějakou překážku a vlastně vyjdou na té opačné straně toho tunelu a jsou na sebe hrozně pyšní, že to zvládli. Protože něco jiného je mít exchange rok, kde od začátku jde všechno na 150%, mám krásnou rodinu, krásnou školu, všichni jsou ze mě nadšení, já jsem úplně nadšený, a tohle je hrozně krásný sledovat a pro nás jako pro agenturu to je hrozně
hrozně jako jednoduchý exchange student, protože tím pádem prostě není zapotřebí naší intervence vůbec, ale co opravdu já na těch studentech pozoruji, že třeba studenti, kteří museli měnit rodinu, nebo zažili úplně nový sport, který zkusili, nebo třeba vyhráli nějaký ten turnaj, kdy Američani jsou, pokud jako se trochu zajímáte, jsou hrozně kompetitivní, hrozně soutěživí v těch sportech a berou to hrozně vážně, tak když třeba ten nějaký náš student jako tam něco vyhraje, a nebo když se mu podaří napsat test prostě lépe než ta třída a potom úplně vidíte to nadšení, že jakoby i když to bylo těžké a muselo hodně vystoupit z té komfortní zóny, takže jako vyšel na té druhé straně a je na sebe hrozně pyšný a úplně září zevnitř, a tak to si myslím, že pro spoustu exchange studentů je krásný jako důležitý moment, ale zároveň je úplně validní, když jako někdo má jako nejvíc jako nejlepší moment třeba tu graduaci, což pro něho znamená, že prostě on to zvládl, on to dokázal. Jako být 10 měsíců bez české rodiny, bez českých kamarádů v úplně jiném prostředí je něco, co je opravdu jako velmi, velmi náročné, a to bylo třeba pro mě věc, kterou si pamatuju doteď, je když jsem graduovala v Novém Mexiku v roce 2014 a já jsem přecházela přes to pódium, teď mi tleskal celý ten stadion, obrovský stadion v Las Cruces, Nové Mexiko, a já jsem prostě věděla, že já jsem to dokázala a já jsem zvládla ten exchange rok, a i když to bylo velmi, velmi těžké, takže jsem to nevzdala a že teď pojedu domů a že mám za sebou tady tu obrovskou životní zkoušku, kterou já jsem prostě úspěšně zvládla. Jo, a já myslím, že to můžou být i takový maličkosti. Pro mě třeba hrozně nepředstavitelná věc a stresová, že bych se někoho zeptala na date, na školní tanec. A nakonec se z toho stal jeden z nejlepších dnů na mém exchange roku, protože jsem strávila den se skvělou skupinou lidí a je to přesně tak, no. A jak říkáš, byla jsem na sebe pak pyšná a ve finále by mě to mrzelo, kdybych o to přišla. Takže je to spoustu takových věcí. Kaťo, jak často vídáš, že se hostitelská rodina stane opravdu druhou rodinou do života pro exchange studenta? Já nemám tady, nebo já obecně mám velmi ráda statistiky, tady k tomu nemám nějaká tvrdá data, ale jako myslím si, že jsem schopná říct, že zhruba třetina studentů si opravdu s tou svojí americkou rodinou vytvoří jako celoživotní vztah, což znamená, že se navzájem navštěvují, že ta americká rodina přijede do Česka, student tam opakovaně třeba každé druhé, třetí, čtvrté léto jezdí. Už mám studenty, kteří třeba i měli svatbu, nebo kteří měli nějakou vlastně třeba promoci na vysoké škole. Je hrozně krásný sledovat, když ta americká rodina tam je u toho znovu. Ale zase, nechci tady být člověk, který říká, že každá americká rodina a každý student prostě vytvoří match made in heaven a jsou besties forever. Já třeba jsem měla jako rodiny 3 a můžu říct, že až moje třetí americká rodina pro mě je ta, která mi prostě zůstala, troufnu si říct, na hrozně dlouhou dobu, a je to 10 let od mého, nebo víc, 12 let od mého exchange. Ale hrozně záleží, jak to bere nejenom ten student, ale i ta americká rodina. Protože v momentě, kdy ten student to tam jede spíš jakoby, je to můj rok, já si ho jedu užít a je mi úplně jedno, co si o tom kdokoliv myslí, tak se může stát, že ta rodina to taky bere, že jako nechci říct, že ráda student odjede, ale spíš jde o to, když ten student skutečně projevuje o tu rodinu zájem i v těch třeba těžších chvílích, a to samé ta rodina, tak a nastaví si vlastně tu foundation k tomu, ten základ, pro to, aby ten jejich vztah vlastně mohl pokračovat i nadále. Mně to přijde strašně nádherně, já už jsem několikrát slyšela od exchange studentů, že od teda holek, že na svatbě nebudou mít jeden tanec s tatínkem, ale 2. Mně to přišlo strašně krásný. Ježiš, to je krásný. A já jsem o tom už teda taky přemýšlela. Ne, mně to přijde fakt strašně krásný a je to tak. Káťo, co bývá nejčastějším kulturním šokem pro děti v USA a jak možná s ním pracovat? Asi jídlo. Já myslím, že jako jídlo je opravdu jako velký kulturní šok, protože na to se nejenom, že jako nemůžete úplně připravit, ale zároveň to moc jako nejde jinak, než přijmout. A obecně jídlo v Americe má úplně jiný složení a Američani skutečně jí zpravidla úplně jinak, než jsme zvyklí v Evropě, kdy třeba pro opravdu většinu Američanů je čerstvá zelenina a ovoce luxusní zboží, jako pro nás třeba prostě mango nebo avokádo, tak pro ně je prostě to, že máte čerstvá rajčata v ledničce, jako poměrně dost luxusní záležitost. A to znamená jídlo i tím, že
to stravování tam probíhá spíš z nějakých polotovarů a ano, jsou rodiny, které se prostě stravují úplně, nechci říct perfektně vzorně, nechci to dávat jako nálepku, ale stravují se podobně, co třeba by se student stravoval v České republice, ale i tím, že v Americe je všechno dělané, aby to bylo quick, convenient, hned, rychle, hlavně, aby to mohlo jít za pochodu, aby jsme s tím nestráceli čas, tak i od toho se vlastně odvíjí ta kultura jídla, kdy jako když porovnám, jak často chodím do restaurací nebo do fast foodu v České republice, tak do fast foodu nechodím téměř vůbec, ale kdykoliv jsem v Americe, tak prostě to, že si vezmete k obědu Chipotle nebo do Taco Bell a jedete prostě, jakože jako take it and go. Takže já si myslím, a je to i tím, že v Americe trávím jako velkou část svého roku, tak vnímám jídlo jako obrovský kulturní šok, ale je jich jako spousta. Je jich spousta a člověk tam musí skutečně jako jet, aby ty velké kulturní rozdíly poznal. Ale i to je vlastně krásné, že je to prostě úplně jiné a může se nám to líbit, nemusí se nám to líbit, ale my tam jedeme za nimi. To znamená, je podle mě hrozně jako hypokritické, když někdo jede do Ameriky a vlastně jenom negativně hodnotí úplně všechno a úplně všechny, to tam jako se může vrátit zpátky. Je to tak. Káťo, jaký je rozdíl mezi malou a velkou střední školou v Americe? Jaký jsou výhody a nevýhody? Nebo spíš možná ty výhody bych se zaměřila. Tak výhody. Všechno má svoje Jednak, výhody. přesně tak, glass half full, always. Exchange student se nevybírá, kterou střední školu bude navštěvovat. Je to dané tím, že v Americe jsou střední školy rozdělené pro studenty podle jakoby distriktů. To znamená, vaše adresa, respektive adresa host family, ovlivňuje to, do jaké střední školy budete zapsáni, kam vás zapíše ten lokální koordinátor a kam budete chodit. To znamená, můžeme se tedy bavit a budeme se tedy bavit o výhodách, nevýhodách velkých, středních a jako hodně malých, hodně velkých středních škol, ale ten student to neovlivní. Prostě student bude tam, kam ho to přidělí v rámci toho rozdělování podle adresy americké rodiny. Malé střední školy mají výhodu takovou, že téměř kterýkoliv sport nebo klub se rozhodne exchange student dělat, tak ho tam pustí, může ten tým reprezentovat a jsou rádi, že ho tam mají. Zároveň je to více komunitní, všichni se tam více znají a ten exchange student má větší pravděpodobnost, že ho tam budou brát jako wow, přijel nám exchange student, pojďme se s ním prostě bavit, pojďme s ním trávit čas. Zatímco v momentě, kdy jste na větší střední škole, což já vnímám cokoliv, co je větší než 1000 studentů, vnímáme jako velkou střední školu. Třeba moje střední škola v Americe měla 3500 studentů, Oňate High School, tak tam skutečně to je jako vysoká škola. Je tam tisíce a tisíce různých studentů, nikdo o vás nic moc neví, měli jsme tam vlastní policejní oddíl, vlastní prostě kanceláře, vlastní zdravotnické zařízení, bylo to obrovské. Výhoda tady toho, předmětů na výběr tam máte stovky. Ne 20, stovky. Takže když se chcete profilovat jako budoucí zdravotní sestřička nebo jako budoucí, jsem málem řekla pyrotechnik, jako třeba budoucí hasič, tak tam máte předměty, které jsou udělané pro budoucí hasiče a pro budoucí zdravotní sestřičky, což je super. Zároveň pokud je to velká škola, tak možná i pyrotechnik. No, jako můj oblíbený předmět, řeknu jako perličku, bylo, že jsme tam měli vyloženě jako péči o seniory, což spočívalo v tom, že prostě byl takový minibus, který odvezl tu třídu 20 studentů každý den prostě do domova důchodců, kde jim byl přidělený každému jeden senior a měli ho hodinu zabávat. A bylo to hodnocen, což prostě je hrozně bizarní, ale zároveň hrozně krásný a nech tady ta iniciativa je prostě i někde jinde. A zároveň ty velké střední školy mají třeba i jako lepší, modernější vybavení a je tam vlastně víc věcí, co dělat. I třeba co se týče těch sportů, že na menší střední škole může být nabídka sportů prostě 6 různých týmů, ale na té velké střední škole jich může být třeba 16 nebo klidně 20. Naše střední škola měla tým lukostřelby i tým jako bowlingu, kromě toho, že jsme tam měli prostě třeba 3 běžecké týmy nebo prostě 3 basketbalové týmy. Já bych ještě možná s těma sportama doplnila, že jsou tady i jako levely, takže pokud třeba ten student ten sport nikdy nedělal, tak má možnost a šanci se tam dostat. Určitě. Přesně tak. Káťo, vnímáš nějaký častý chyby, které třeba studenti dělají a které se opakují a možná na co se dávat pozor?
Častou chybou, kterou student může dělat, je, že se vlastně že i když je v Americe, tak se snaží plnohodnotně žít svůj život v České republice. Což znamená, že je v každodenním několika hodinovém kontaktu se svojí českou rodinou nebo českými kamarády, což znamená, že není vlastně mentálně jako v Americe, což a vůbec pominu celou situaci jazykovou, že v momentě, kdy za mě mluvíte 2 hodiny denně česky a zbytek anglicky, tak prostě nejste v té americké kultuře a v té jazykové vlastně vlně. To znamená, já si myslím, že je opravdu důležité to celé vnímat jako tak, že teď jsem v Americe, pojďme se soustředit na Ameriku, na svoji host family, na svoji školu a na to, abych já tady ten rok, který už mi nikdo zpátky nevrátí, si užil jak nejlépe můžu. A další hrozně častá chyba je mít předsudky. Ještě než tam pojedu, tak hodnotím negativně stát, hodnotím negativně rodinu, hodnotím negativně ten dům, hodnotím negativně tu oblast, hodnotím negativně školu a vlastně jedu tam s tím, že to je banda hloupých lidí, kteří nebydlí hezky, škola je špatná, komunita je špatná, do kostela chodit nebudu, stát se mi nelíbí a vlastně všechno je špatně. Potom je velmi náročné pro všechny, včetně toho studenta, aby měl jako pozitivní hezký rok. To znamená, já bych dala radu, nedělejte si předsudky ještě než tam jedete, protože vy skutečně nevíte. A další věc je není nutný být v jako každodenním kontaktu se svojí českou rodinou a českými kamarády v momentě, kdy chcete mít plnohodnotný exchange rok. A možná taky tím, že se všichni exchange studenti ze studia v USA agentury znají, tak bych možná trošku dala důraz na to nesrovnávat. Prosím. No, já bych možná řekla tvoji větu, Káťo. Ano. Můžeš to říct ty, prosím. Make the most out of your current situation, to znamená vytěžit nejvíc ze svého vlastního, ze své vlastní zkušenosti. Je to přesně tak, jak se říkala. A já vím, že jsem součást problému v rámci studovat USA, protože sdílíme příběhy našich studentů a našich absolventů. Ale to, že někdo na Aljašce, nebo v Texasu, nebo v Jižní Karolině se má skvěle, což vy dedukujete z toho, že právě teď cestuje, má tam sluníčko a usmívá se svojí host family na fotku, jednak vůbec neznamená, že vás exchange rok je horší, to s tím nemá vůbec nic společného. A zároveň vy opravdu nevíte, co ten člověk si prochází, čím si prochází a to, že někdo se usmívá na fotce, rozhodně neznamená, že je šťastnější, spokojenější, úspěšnější v tom, co dělá. To znamená, jealousy is a thief of joy, což znamená to, že já budu někomu závidět a žádlit na exchange rok někoho jiného, mi vlastně bere potěšení z toho, co prožívám já. A když je student umístěný v Utahu, tak zpravidla dokončí svůj exchange v Utahu a pokud bude se 10 měsíců prostě štvát a mrzet nad tím, že chtěl skončit prostě v New Jersey, tak jako to je hezký, ale do New Jersey prostě nepojede. Prostě je to loterijní systém, to znamená, vybrala si ho rodina z Utahu, proto v 99 případech skončí a začne svůj exchange rok v Utahu a buď se ten exchange rok v Utahu užije, anebo si ho neužije, ale to už prostě záleží na něm. Možná je důležité zmínit, že my máme teda i možnost připlatit si za stát, jestli to stále... Ano, ta možnost tady je, ale je důležité zmínit, že to nikdy není 100%. To znamená, studenti, kteří mají příplatek, je snaha ty studenty umístit tam, kam mají preferenci, tam, kam chtějí, ale v momentě, kdy jim to nevyjde, protože se třeba nenajde správná rodina nebo vhodná rodina v té jejich oblasti, tak se jim vrací celý příplatek, ale pořád jedou do toho státu, kde jim byla nalezena americká rodina. Dobře. Káťo, co exchange studenti před exchange rokem podceňují? Podceňují rešerši v rámci Ameriky a v rámci té lokality. Mám pocit, že spousta těch studentů si neudělá ani jako to, že nevím, když někdo jede do Kalifornie nebo do kteréhokoliv jiného státu, tak si neotevře ani stránku na Wikipedii s tím, třeba kdo žije v Kalifornii, nebo jaké tam je počasí, případně a co je pro ně kulturně důležité, jaké se tam jí jídlo.
A potom se přesně jako hrozně diví, takže za mě je udělat si vlastně rešerši toho, kam jedu, bavit se s tou rodinou a zpravidla třeba úplně nejlepší jako doporučení a tipy vám dají bývalí exchange studenti. To znamená, pokud se spojím s někým, kdo byl v Kalifornii přede mnou, třeba i v podobné oblasti a zeptat se na všechny ty jako třeba denní věci, praktické věci, tak potom se budu vyhýbat tomu, že jsem skutečně zpravidla negativně překvapený, když dojedu na místo, protože jsem nepočítal s nějakou věcí, které by se dalo předejít tím, že bych prostě se zeptal. Což je výhoda agentury studovat v USA, protože studenti Přesně jsou tak. ve spojení. Káťo, vidíš u našich studentů rozdíl před a po exchange roku? Posune je to? Nebo mají možná v budoucnu i nějaké větší možnosti, protože prošli exchange rokem? Na 1000%. Exchange rok vám otevře tolik dveří, že je na vás, jakým způsobem se vydáte. Naši absolventi studují v zahraničí velmi často, odjíždí na Erasmy, mají zahraniční stáže. I vlastně to, že mají kontakty v rámci celého světa, zpravidla v rámci Ameriky, tak jim to může otevřít přesně dveře, co se týče nových kamarádů, nových kontaktů, pracovních kontaktů, studijních kontaktů a na studentech vidím téměř na všech jako posílení sebevědomí a toho self-worth, toho, že oni dokázali tady tu obrovskou věc a už jen nemoc věcí rozhodí. Jsou mnohem komunikativnější, jsou schopní se vlastně spoustu věcí oběhat, vytelefonovat sami, protože už se nebojí prostě mluvit s cizími lidmi a vidím na nich, že jsou prostě spokojení sami se sebou, což je zase hrozně hezký a spousta studentů se jim třeba i upevní nebo zlepší vztah se svojí českou rodinou. To třeba překvapilo hrozně mě, že nejenom jako z mojí zkušenosti, ale i jiní studenti se jim skutečně jako zlepšil vztah v rámci rodiny v Česku, protože si uvědomili, že se vlastně nemají tak špatně a že ta jejich česká rodina vlastně není tak nechápavá, jak si mysleli, že je, ale že jsou vlastně hrozně fajn a jsou rádi a vděční, že ji mají a jsou si toho víc vědomí a víc jim to dávají najevo. A určitě studenti vyspějou. Ano, hrozně moc. Několik let. Osamostatní se. Jo, takže bychom mohli říct, že exchange rok má určitě vliv na budoucí kariéru exchange studenta. Ano. Dobře. Káťo, táhne to ty exchange studenty zpátky do Ameriky potom? Já musím říct, že jsem třeba i přemýšlela o tom, že bych tady zůstala, graduovala, šla na vysokou školu. Je to hezký sen. Ano, potom, když se nad tím začne možná víc přemýšlet, tak už tam jsou ta realita. Ale táhne je to? Vídáš to často? Jo, vlastně tak moc, že letos budeme mít speciální Zoom na téma přesně studium na vysoké škole v zahraničí a v Americe. A zase ten Zoom vlastně povedou naši absolventi, to znamená ti, kteří studují nebo studovali na vysoké škole buď v Evropě nebo v Americe, aby jsme přesně mohli dát ty nástroje a doporučení studentům, kteří o tom uvažují. To znamená ano a my se snažíme vlastně odpovídat na tady tu poptávku našich studentů tím, že se jim snažíme vlastně poskytnout ty informace a zkušenosti někoho, kdo to zvládl nebo prostě zvládá před nimi. Dobře, a Káťo, měla jsi už exchange studenty opravdu ve všech státech Ameriky? Stále nám chybí Havaj. Ale jinak ano. A je tam ta možnost, je to jako v ICESu, jako stát, kde opravdu exchange studenty jezdí, jenom se to ještě nestalo ve studiu v USA? Přesně tak. ICES každý rok posílá jak na Aljašku, tak na Havaj zhruba 5 nebo 6 studentů, to znamená, ta šance tam je. Je sice velmi malá, ale já na ní velmi trpělivě čekám. Káťo, takhle nakonec bych asi se zeptala, jestli máš nějaký tip pro rodiče. Exchange studentů budoucích, přítomných. Cokoliv. Ano, jednak je to opravdu velký rozhodnutí poslat svoje dítě na výměnný pobyt. Myslím si, že to je velmi odvážný rozhodnutí, ale můj tip pro rodiče je, jako nechte svoje děti ten exchange rok si zažít sami a
nemluvte jim moc do toho, co dělají a zároveň nechte je řešit ty problémy sami. Já to vždycky dávám v rámci metafory, když se někdo učí plavat, tak to zahrnuje i chvíle toho, že se jako, nechci říct, že topí, ale tak nějak prostě se teprve učí, jak plavat a v momentě, kdy někdo pro toho jako učícího se plavce skočí do bazénu a z toho bazénu ho vytáhne, tak ano, to dítě se neutopí, ale zároveň se nenaučí plavat. To znamená, v momentě, kdy chceme, aby to dítě se osamostatnilo a naučilo se řešit mírné a středně velké problémy samostatně, nechte ho, aby on si na to přišel sám, bez nějakého toho zásahu. Z naší zkušenosti přehnané zapojení rodičů do toho výměnného roku dopadá spíše hůře než lépe a zároveň ty studenti si z toho moc jako neodnesou. To znamená, za mě nechte a podpořte toho studenta v tom, aby jel svůj exchange rok tak, jak si ho on chce a pojede, protože ve finále on bude pyšný na to, že to zvládl a vy budete moct být pyšný na svoji dceru nebo na svého syna, že oni to zvládli a že prostě se takhle krásně osamostatnili. Káťo, já ti strašně moc děkuju. To je za mě všechno. Děkuji, že jsi udělala čas. Děkuji za pozvání. A moc děkuju. Měj se hezky a těším Děkuji. se u dalšího dílu. Zdravím do Utahu, papa. Zdravím do Česka, děkuju, ahoj.